Oh, Ježíš Maria. Kolik je hodin vůbec? Oh. Já nemám hodinky, už 4 měsíce jsem bez nich, ani nevíte, jak je to těžký. Každopádně tím jsem chtěl říct, že čas na další originální content, takže vítejte zpátky u subredditu jménem Expectations vs. Reality, neboli předpoklad. Realita, krásný narozeninový dort od mamky. A tak ten se je nahoru povedl. Je, já chci vidět něco špatného. Tohle už je vlastně jenom o vaření, že? Tady už vůbec nic začal neuvidíme. O ne, tohle už jsem viděl. Něco takového podobného. Lidi, tohle je Airbnbčko. Když něco nevíte, co je Airbnb, tak to je něco jako hotel, akorát si to půjčujete od lidí. A oni to nafotili tak, aby ten bazén vypadal, že je tam prostě pevnej. Se vším všudy. Ale když se na to podíváte, tak ten bazén je tam prostě jen tak, takový pidi bazének. Oh, to je takový clickbait pro boha. A ještě jak to má ten plast zevnitř udělat, potáhlý těma kachličkama, aby to ještě vypadalo. O ne, to ne. Není špatné? Jo, to je náhodou celkem v pohodě. Jako zase nevím, co na tomhle chceš podělat, jo. Tady na tom nemá být ani co krásného. Moje teta udělala dort pro moje 16. narozeniny. Dobře, já nevím teďka, co přesně jako to má znamenat. Ježišmarja, to nejsou takový ty malý slzičky, jak máte v čokoládě. On to do toho fakt narval. Lidi, tohle je doslova ten dort. To je tak strašně depresivní. To jsem já, jo. Takhle by vypadal ten dort ode mě. Ježiš, ten obličej, pro boha, co se s ním stalo. Objednal jsem si banana split. Ježiš, a takhle to vypadá. Na fotce ten banana split. A tohle rozdali. Oh, tak to je smutný. Tak to je hodně, hodně mimo. Jsem v Londýně na romantickém výletě a vždycky jsem doufal, že uvidím Big Bena v jeho celé kráse. No jo, no, rekonstrukce. A to už je celkem dlouho, že? Ok, já nevím, co tady se stalo špatně, ale nechci to ani vědět. Na tom, to je fakt nechutný. Tetování mýho kámoše a moje tetování. To okopíroval. Aha, ne, tohle byla fotka, přes kterou on se chtěl inspirovat. A tohle udělal ten tate. Lidi, to reálně není. Já nechci jako říkat, že bych to nakreslil líp, jo, ale asi bych to nakreslil líp, protože tohle je fakt špatný. Tohle je extrémně špatný. To mi neříkejte, že on za tohle se fakt naučtoval něco. Tohle je brownie, co jsem si koupil na internetu. Jako stejně jinak bych to sněl, vypadá to dobře, já nevím, já jsem divnej. Ok, tady tohle vypadá celkem dobře. Oh, ne! Ještě jak je tam ten malej, ta malá stripsa, opět taková pidi. Jak to vůbec nejde ani vidět, je to prostě poletý tou majonézou nebo čím to tam je. Ještě jak je to úplně bílý. To je tak dokonalý, to je fakt skvělý. Výběr sama, to je té jméno. Ok, tady to vypadá celkem pěkně, ale když. O oh, ne, jsem tohle špatný. Jako zde, jak bych to asi sdělal. Můj teďka ukázal, co by se stalo, kdyby kresby děcek se staly realitou. Že tady je první, jo, a takhle by to vypadalo v reálu. Tady je druhá. O oh, ne, tak to je hrozný. Jo, to má být královna. Aha, jo, tak to jsem musel s ním dát strašnou práci. Tohle je třetí, což je asi. To má být kočka, já nevím, ale každopádně tady to taky vypadá fakt hrozně. A tady tohle je slon. OK. Ten jediný vypadá nějak tak normálně, jo, ale ten zbytek fakt vypadá otřesně. Narozeninový dort gone wrong. To jsou 20. narozeniny. Lidi na 20. narozeniny dostat takovýhle dort, tak já se jdu podřít. Já oslavím ten dort se svojí milovanou rodinou, která mě miluje natolik, že udělala tenhle dort. Cheesecake, který jsem se snažil uvařit. Dobrá práce. První sníh, předpoklad a realita, všechno od blata. Jako jo, no, což mimochodem mě připomíná, že se absolutně netěším na zimu. Ježíš, tak tohle ale je fakt špatný. Co tohle má být vůbec? Bhindi masala. Mně to fakt vypadá jako kus hovna. Já nechci, jako já to nemyslím nějak špatně, ale když se reálně na to podíváte, tak to vypadá, jako kdyby to vyšlo z jednoho otvoru. Teď to má stejnou konzistenci, stejný odstín. To vypadá fakt nechutně. Já bych to asi nedal. Tohle jsou koblihy, které mají motiv fotbalového míče, ale jelikož je v nich díra, tak to kompletně ztrácí pointu, protože ty fotbalové míče se tam ztrácí. Někdo se pokusil udělat duhový dort, ale z vopru, že asi burger. Já nevím, jako proč ne? Já bych řekl, že to plýtvání jídla, ale mně se to sníš. Myslím si, že to sem patří. Jo, tohle byla fotka se štěňátkem, když byl ještě malý ten pes a jak se tak roztomile podíval prostě na tu dýni, opřel se o ní a tenhle rok chtěli udělat to stejný a stalo se tohle. Ne, chudák dýně, ježiš, ale ten fakt vyrostl. Oh. Ježíš, to je přesně to, co bych čekal, že se stane. Okay, takhle vypadá McFloat a takhle. Ne, tak to je hrozný. To je fakt depresivní. A většinou u McDonaldu to není jako až tak špatný. Jo. Tady tohle ale je fakt jako velký fail. A tohle už jsem viděl. Jo, takhle by to mělo vypadat, a podívejte na něho. A nafoukla jsem mu ta správná část, no. Tak to je geniální náhodou. To se povedlo. To je dort z Minecraftu. Krásným, že v reálném životě. Jako. Proč ne? Jo, Instagram vs. realita, okej. Okay. Ježišmarja, to je hrozný. Ach jo, tohle může být vaše, jenom za 29,99. Jo, tady to teda vypadalo trošku jinak než v reálném životě. Čekal jsem moc od pizzy za $5, ale náhodou vypadá dobře. Co takový ty vzácný momenty v životě, jo. Okej, okay, co je tady tohle?
O, zvedání váh, ukáž, o. Dobrá, jo, povedlo se ti to. Náhodou, jako, nedopadlo to až tak špatně, většinou pustila to tak akorát, ještě ten rozkrok udělala. O, ten split. Ah, ok, tohle je kresba, kterou jí udělala ta designerka a tohle je potom ten výtvor, který udělala. Jako, vypadá to trošku jinak. Jo, jenom trošku. Ne, tak tohle je depresivní. Tohle je pop-tart, který má být jako dvojitý, jo. Tam máte dvojitou chuť, když se na to podíváte, tak tam je to prostě tak divně rozdělený. Tohle je holící krém. A když se podíváte, tak on z toho vyndal tu misku. A ten holící krém vevnitř, jenom tady tahle malá část a ten zbytek je jenom clickbait. Jenom jeden velký clickbait. Jako chápu, že tam napsaných 150 ml, ale no tak, nikdo se na tohle věc nedívá. No ne, to nemůžu myslet vážně. Tohle já nevím proč, já fakt miluju tyhle fotky. To je tak strašně špatný pokus. Já začínám mít strašný hlad, i když, ne, tohle je další špatný pokus. Ok, ne, už nemám hlad. Zkusil jsem nový bacon burger, takhle by to mělo vypadat. A tady když to sundal, kde jsou sakra všechny ty věci, co jsou tam načrtlý. Ono to asi z té druhé strany předpokládám. Lidl prodává nějaký nový koláč. To a vypadá úplně stejně. To je náhodou geniální, že lidi si myslí třeba o takovýhle firm, že to bude clickbait. Ale nakonec to clickbait není. Tohle je nějaký vodopád, který byl vyfocený a takhle to vypadá v realitě. Jako je to trošku jiný, no, ale stále je to pěkný. Ježíš, já bych se nestěžoval. Ok, ale na tohle bych se stěžoval. Tohle nemůže být legální, proboha. Proboha, proč? Proč se to lidi snaží? Já bych hlavně. Kdo si myslí, že to dobrý nápad tady tohle někde vystavit a normálně se s tím chlubit? Já nechci být hnusný. Chtěl jsem jít do hor a zbavit se lidí, jo, mít na chvilku klid. Tady je fotka a tady je realita, jak jsou tam všichni zaparkovaní. Jako je to pravda, no. Ale jo, záží, kam jezdíte. Určitě to není až tak zaplněný, jak třeba ty chorvatský pláže, jo, tam je to extrém. Já v zrcadle, já na fotkách. Já mám pocit, že vypadám ještě hůř než tohle. Sociální média, realita. Jasný, tady se s tím fotí. A tady lidi. Jako tohle je taková pravda, ale náhodou jako pěkná fotka. Profilová fotka, vlastně taknutá fotka. Je to tak hrozný. O ne, já nevím, co bych se o tomhle měl myslet. Mimochodem, ta kočka je extrémně tlustá. OK, objektivně tlustá. Mě nevadí tlustý kočky, když to zněl fakt divně. Ale tohle není tlustý, tohle je takový. Tohle je tlustý. To už je taková ta hrana, že už to samo ani nevyskočí na stůl. Takže aspoň ten dort je doslova ten stejný objem. Wow, tohle je fakt velká zmrzlina, o. Wow, ale já chápu, dobře, já chápu, proč to udělali. To je, aby vám ta zmrzlina neroztála. Jo, tady bych je měl bránit. Tohle je náhodou geniální tak, protože vám neroztaje ta zmrzlina tak rychle, jakož to držíte za ten spodek, kde ta zmrzlina vlastně není. A nejspíš asi vidíte, kolik vám toho tam dávají, když si to objednáváte. Tady bych to nehejtil. To je nějaká speciální slanina. Takhle to vypadá. Proboha, co to je? Tohle to není slanina. To není slanina. Nechci vědět, co to je. Jo, tak tohle vypadá překvapivě úplně stejně. Už takhle nefunguje i u nás. I když u nás to taky je skoro stejný. V Americe to vždycky dělají ty clickbaity. Argentina, to je tak krásný. Já vím, že tohle jde jenom o jídle, jo, ale musíte uznat, že tohle je dokonalý. Že fakt tohle je schopen někdo nabalit. Jako ta kočka se to úplně neužívá. Tady ještě nejlepší. Kočky to milujou. Potom vaše kočka úplně nasadá. Stále chutné. Jo. Ježiš, jak z toho sdělili ty oči. To vypadá tak divně teďka. 99% mobilních her, reklama na hru a opravdická hra. Jo, to je pravda. Tohle si koupili z nějakého čínského obchodu. Takhle to vypadá v realitě, ty boty. A takhle dostala. Počkat, co? Jak to, že jim to nepřišlo divný? Podívejte na to, když jde tak dvakrát menší ta spodní část. To je takový to, když jim došli prostě, když jim došli zásoby, řekli, a tam menší chodidlo, jo, to asi nikdo nic netušit, to bude jako normální. O můj bože, zase další pokusy o vaření, to je hrozný. Tyjo, Tesco, normálně teďka zaskorovalo, podívejte na to, je skoro to stejný. Jako s tím, co jsem tady zatím zažil, tak tohle je jedna v té lepší polovině. To nový pop-tarty, jak to všichni šerujou, to se mi strašně líbí, jak to úplně vybuchlo na internetu, jako já to chápu, protože to je hrozný. Jak tohle může normálně někdo myslet vážně, to prostě není realita tady tohle. To je tak strašně depresivní. Tak tohle bych se dal. Tohle je nová pizza od Pizza Hutu, kde máte takový sírový bajty. Jasně, že můžete ulomit kousíček a takhle to. Náhodou, vypadá to dobře. Já bych to reálně, jak to do sebe nahrnul. Ještě, že tady nemáme takový ty pravý americký Pizza Hut. Je to dobrá pizza, ale není to ono, to je v Praze. Si tady tohle tam neseženete. A možná jsem aj rád, protože bych tam chodil furt. Šel jsem na velkou čínskou zeď, takhle jsem čekal, že to vypadá, takhle bude vypadat. No jo, no, kolik je tam přes 1 miliardu lidí, 1,5 možná, 1,37. A se to nezdá, než to každý člověk navštíví, tak to bude furt plný. To se vám nikdy nestane. Tam je moc velký průtok lidí. OK, každopádně tohle do mě bude vzáně, že? Takže díky moc, že jste se dívali. Jestli se vám tady tohle líbilo, nebo jestli jste chtěli vidět víc budou sunčí, lajkujte, nezapomeňte to dělat na tenhle kanál. Budu se tam moc vážit, každopádně ještě jednou díky a zatím čau.